Druhé, co do zisku mandátu, bylo Sdružení pro Kuřim, když získalo 4 mandáty. O hodnocení a vize do budoucna jsme samozřejmě požádali lídra kandidátky inženýra Petra Ondráška na zahradě Kuřimského zámku, kde sídlí jediná střední škola, ale také klub V-Scape. Takže vaše volební strana získala 4 mandáty, jestli jste spokojen, jaké máte plány? Tak spokojení určitě jsme. Bylo to pro nás překvapení, musím říct. Bylo to příjemné překvapení, protože ani ti největší optimisté v našich řadách nepočítali, že bychom mohli získat 4 mandáty. Za to jsme hrozně rádi a hrozně děkujeme také všem, kteří nám tu důvěru dali. Plány, které před sebou máme, tak se samozřejmě odvíjí z našeho volebního programu. A máme teďka o to větší chuť se těm věcem věnovat. A taky doufám, že budeme mít i příležitost. Věřím tomu, že díky tomu, že jsme vlastně na druhém místě v těch volbách, takže budeme mít možnost se vlastně i nějakým způsobem podílet na dalším fungování na radnici. Máme na to, myslím, silnou kandidátku, tak se na to docela těším. A věřím tomu, že ty věci, které máme dneska před sebou, které jsme ve volebním programu si vzali za svý a kterým věříme, takže se nám podaří konečně uvést život. Ať už jsou to věci, které se týkají zdravého hospodaření města, lepšího plánování investic a toho, co se třeba dlouho odkládalo, tak aby se konečně v Kuřimi podařilo trochu více rozpohybovat. Pro nás taky samozřejmě je důležitý, jakým způsobem se vlastně zachová jakoby vítěz voleb, takže já jsem rád, že můžu pogratulovat Kuřimské občanské lize k vítězství ve volbách, k takovému vítězství na plné čáře. Asi je to teď právě Kuřimská občanská liga, teď pár dní, nebo teď doslova bezprostředně po volbách, těžko zatím říct, jak se ta situace dál vyvine, ale já věřím, že jsme připraveni spolupracovat a navíc tam máme i docela slušný programový průnik, byť je zase spousta věcí, ve kterých spolu dneska úplně se nezdílíme. Tak doufám, že aspoň rozumnými argumenty třeba přivedeme partnery k nějakým rozumným řešením. No, já právě jsem umím počítat, že Kuřimská občanská liga, už vím, mám reakci nějakou mimo kameru, že velké překvapení, že získali 6 hlasů. Nabízí se právě otázka, že když by se spojili s vámi, tak by bylo 10, což je usnášení schopná nadpoloviční většina. Pracovali byste ve dvou, anebo byste byla radši ještě, kdyby k tomu přibyla nějaká další, aby ta voličská základna obsáhla širší pole působnosti? Já myslím, že tohle je právě rozhodnutí, které by primárně mělo vyjít od toho vítěze voleb. Byť mi se svým způsobem, vzhledem k tomu, že Kolka měla vlastně minule v zastupitelstvu 3 lidi a o 3 lidi jí přibyli, my jsme neměli nikoho a máme 4, takže svým způsobem jsme také tak trochu vítěz voleb. Proto říkám, že bychom se rádi dohodli a rádi to, co se vlastně podařilo získat v těchto volbách, tak promítli do další práce na radnici. Nicméně nejsme zrovna v téhle chvíli ti, kdo by měli diktovat to, jakým způsobem radnice bude složená. Ani konec konců nejsme ti, kdo by nějak prahli po nějakých postech. Pro nás je hlavně důležitý, abychom měli možnost v té další práci zrealizovat to, co jsme v tom volebním programu si dali za svý. Pro nás je to tak, že byli bychom rádi, kdyby i ti lidé, kteří nás volili a věřili tomu, co budeme dál dělat, tak aby se za 4 roky mohli říct, že to tenkrát byla dobrá volba. Já mám vedle toho i chuť pogratulovat všem těm ostatním, kteří se do zastupitelstva dostali, a to z toho důvodu, ať jsou to třeba noví lidé, mezi něž se počítám já, tak ať neztratí svoje ideály a ať to budou lidé v opozici nebo v koalici, tak ať si zachováme hlavně nějakou slušnost a vzájemnou úctu, která se doufám přenese i dál na radnici, protože bych byl rád, aby i v Kuřimi na radnici zavládla znovu nějaká pohoda, jako vždycky bývala, a aby na té radnici se ti lidé, kteří tam dneska pracují a odvádějí na řadě odborů velmi dobrou práci, tak aby se mohli těšit do práce. A když se budou těšit do práce, za kterou budou správně oceněni a budou vědět, že to k něčemu vede, tak věřím tomu, že díky tomu
Kdo se těší, jak ho práce baví, tak ten konec konců tu práci dělá nejlépe. Takže věřím, že ta atmosféra, kterou bychom mohli nějakým způsobem i z toho zastupitelstva pak třeba přenést do práce lidí na radnici, je docela důležitá a věřím tomu, že by se to mohlo snad povést. Nejsme dneska víceméně nijak vymezeni vůči nikomu, nejsme ti, kteří se staví k nikomu do nějaké zásadní opozice. Jsme tady ti, kteří se s těmi lidmi, kteří v tom zastupitelstvu dneska pracují, nebo i v minulosti pracovali a dneska už tam třeba nejsou, za což taky jim patří poděkování, že nějakým způsobem tam odváděli práci, tak se s nimi vždycky potkávali, protože děláme vždycky z pozice těch jednotlivých sdružení zase něco pro město. A já doufám, že budeme moci schopni hlavně nějak obrousit i nějaký hrany a že budeme schopni se hlavně dohodnout na nějakých společných řešení, tak abychom konečně jako město měli trochu větší tah na branku. To mi přijde, že by bylo asi nejvíc potřeba. Těch problémů je tady spousta, ale bylo by fakt dobrý, kdyby ta koalice vznikla v nějaký třeba i silným složení, takže raději bude, když bude širší než užší, přiznám se. Ale nejsem ten, kdo by to měl rozhodovat. Výsledky voleb byly v Kuřimi uzavřeny kolem 20. hodiny. Jako vítězná se ukázala volební strana Kuřimská občanská liga, která získala 28,47% hlasů, což ji v konečném přepočtu vyneslo dosud největší zisk za celou existenci kol, 6 mandátů. Lídr kandidátky, magistr inženýr Drago Sukalovský, nám k vítězství uvedl. Takže volby vyhrálo vaše volební hnutí. Jak s mandátem naložíte? To bude asi jednoduché. Ještě než se pustím do hodnocení nebo do výkladu toho, čeho bychom chtěli dosáhnout, tak musím poděkovat všem voličům, jak těm, kteří nás volili, tak těm, kteří k volbám vůbec přišli, byť volili někoho jiného. Považujeme to za ocenění naší dosavadní práce a ještě jednou tedy všem děkujeme. Ve volbách se nám s 6 mandáty podařilo zvítězit, je to víc, než jsme čekali a na nás tedy teď bude, abychom jednali o koalici, o složení koalice, o programových principech, o programových prioritách a také o složení, personálním složení koalice. Ta jednání už jsme zahájili a jednali jsme s druhým v pořadí sdružením Pro Kuřim. Dohodli jsme se, že koalici vytvoříme, dohodli jsme se, tak jak jsem říkal, na základních programových principech, dohodli jsme se na obsazení rady, na obsazení místa starosty a místostarosty. Zhodli jsme se na tom, že místo druhého místo starosty zrušíme, že práci zvládneme ve dvou. A dál jsme oslovili hnutí ANO, zda by bylo ochotno a šlo s námi do koalice za podmínek, které jsme hnutí ANO sdělili. Dostali jsme pozitivní odpověď, čili teď povedeme jednání nad koaliční smlouvou a nad koaličním programem, jak se sdružením Pro Kuřim, tak s hnutím ANO. Celostátní statistiky říkají, že v letošním roce bylo nejúspěšnější kvalifikací být v minulém období starostou. V případě města Kuřimi i obcí našeho mediálního záběru se to naplnilo téměř do puntíku. Pro Kuřim je však již vyřčeno jedno ale, neboť byly k soudu podány 2 žaloby, které čistotu voleb napadly. V úterý 21. října v České televizi jsme viděli moderátorku, jak říká, že žaloba na regulérnost voleb byla podána v Kuřimi. V dalším průběhu však redakce ČT nepotvrdila uvedené téma, ale jen hovořila v otaznících s inženýrem Františkem Mertou, a to mu ještě dala redakce příležitost, aby řekl jednu větu, která s žalobou na volby v Kuřimi nesouvisela. Proto jsme se s panem Mertou spojili. Sdělil nám, že byl velmi překvapen, že je redakčním štábem České televize s podáním žaloby na volby spojován, zatímco on za podáním žaloby nestojí. Naopak si položil otázku, kdo ten štáb televize Brno v souvislosti s tímto poslal,
že jel najisto už k Mertům a tady zjistil, že pan Merta o tom vlastně vůbec nic neví. Takže si nahráli jeho malování, vyslechli jeho spor s autorem letáku za nikoho nekandidujícího a 4000 jim rozšířenými letáky s doporučením, koho nemají voliči volit a koho ano, ale to s volbami a jejich zmařením podle zákona nemá nic společného. V průběhu středy 22. října a čtvrtka 23. října jsme se snažili zjistit, zda byla nějaká žaloba podána a zjistili jsme, že podána skutečně byla. Z vlastních zdrojů jsme zjistili, že žaloba je podána právníkem s trvalým bydlištěm v Kuřimi, takže celou kampaň mohl sledovat a opatřovat si listinné důkazy. Takže žádný pan Merta, ke kterému zřejmě někdo z dotčených stran sporu cíleně redakci televize poslal, ani nikdo jiný z kandidátních stran, kteří se do zastupitelstva nedostali, za žalobami na volby a jejich průběh nestojí. Krajský soud bude patrně řešit dvě podané žaloby i s případným dodatečným dodáním dalších listinných důkazů žalobce, které má, že k porušení volebního zákona některými volebními stranami skutečně došlo. Žalobce jako občan Kuřimi znalý práva měl jako každý jiný možnost sledovat počínání některých místních kandidátů a volebních stran v delším časovém horizontu. Žaloby navrhují zrušení voleb z 10. a 11. října 2014, přičemž upozorňují soud u několika kandidátek a jejich kandidátů na v podstatě skrytou reklamu firem, ve kterých jednotliví kandidáti pracují, pokud jsou názvy firem za jmény kandidátů na volební listině uvedeny. Dle žalobce je to v rozporu s paragrafem 25 zákona 491 z roku 2001 sbírky odstavec 3 a kandidáti, kteří toto ustanovení zákona neporušili, jsou tak v podstatě přímo ve volební místnosti znevýhodnění. Tím došlo podle žalobce k nerovné politické soutěži o přízeň voličů. Na náš přímý dotaz pověřené pracovnice městského úřadu v Kuřimi nám pracovnice sdělila, že vše před volbami a v jejich průběhu bylo v souladu se zákonem. Nejsme však soudci, ani nehodláme šířit poplašné nebo zprávy manipulující s veřejným míněním, nýbrž si o sobě myslíme, že jsme normální objektivní televizní stanice nepodléhající žádné politické nebo jakékoliv jiné lobby. Snažíme se o sdělování nejvěrohodnějších informací a našich postřehů z dění v Kuřimi a jeho okolí. Toto dění budeme i nadále sledovat, takže nemusí vznikat žádné fámy a rádoby zaručené informace. Jde o vážnou věc a neměla by být provázena drby a nepravdivými či zmatečními nebo matoucími zprávami, kterých bylo ve volební kampani poměrně dost.